Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u knižního povídání za říjen a září. A za tenhle ten měsíc tady mám 10 věcí, o kterých chci mluvit a jednu, kterou mám momentálně rozečtenou, ale už teď vám o ní chci říct, protože, no, to uvidíte. Takže se do toho hned pustíme. Jako jenom 10 věcí a z toho dvě nedočtený. Slabota, tyjo. Ale, co jsem zapomněla říct na konci minulého videa, nebo minulého knižního povídání, je, že vlastně ta poslední knížka, o které jsem mluvila, Živel, byla přesně stá knížka, kterou jsem přečetla, nebo prostě dala na Goodreads, jakože jsem jí letos četla. Takže teďkon už jsme na 110, což je docela zajímavý číslo. To je jenom taková poznámka na okraj. Takže první věc, kterou jsem přečetla za tenhle měsíc, je Messenger of Fear od Michaela Granta. Tohle, ta obálka je úplně úžasná. Já prostě tyhle obálky jsem z nich úplně... Messenger of Fear je první díl ze série, která se jmenuje Messenger of Fear, neboli Posel strachu. A vlastně v tomhle díle se probouzíme společně s Marou na nějakém neznámém místě, které nepůsobí tak úplně jako naše země. A je to tam takové zvláštní, ona tam potká ještě zvláštnějšího mladého muže ve zvláštním oblečení a ona si v tu chvíli nepamatuje absolutně nic o tom, kdo ona je, jak se tam dostala, co se stalo, neví, jestli je mrtvá, jestli tohle je nějaký nebe nebo něco na ten způsob. A vlastně ten mladý muž, kterého tam potká, je Messenger of Fear, neboli ona mu zkráceně říká Messenger. A ten jí oznámí, že od téhle chvíle ona je jeho učenicí a bude se učit, jak sama být Messengerem, neboli poslem v strachu. A posel strachu vlastně dělá to, že vždycky, když někdo z lidí schválně provede něco, co poškodí nebo až dokonce zabije druhého člověka a není nějak potrestán ostatními lidmi, tak Messenger si ho najde a dá mu na výběr. Dá mu na výběr, jestli chce hrát hru, a nebo jestli chce se hry vzdát. Pokud se hry vzdá, bude potrestán, pokud si zahraje hru a vyhraje, tak nebude vůbec nějak potrestán a pokud prohraje, tak bude potrestán stejně, jako kdyby vůbec nehrál. Dává to smysl? Jo. A my vlastně v rámci téhle knížky sledujeme, mám pocit, že dva hlavní příběhy a skáčeme mezi nima a postupně vlastně poznáváme, co se teda stalo přesně a potom se dostáváme dál do minulosti v každém tom příběhu a sledujeme, jak se to stalo, kdo za to mohl, kdo to vyvolal a kdo je tedy ten viník, kterého budeme nějakým způsobem trestat. A jako tahle knížka je... Za prvý je skvělá, je čtivá, je to zajímavý koncept, fakt mě to jako hned od prvních stránek zaujalo, obzvlášť tím, že my vlastně společně s Marou poznáváme, co se teda děje, co se po ní chce, co to znamená, neznáme vůbec ten svět, nevíme, jak to tam funguje a Messenger to vysvětluje velice postupně, tak vlastně je to hodně napínavý, že jo, prostě potřebujete číst, abyste věděli, abyste zjistili. A zároveň se mi strašně líbilo, jak byly napsané ty jednotlivé příběhy, protože jeden z těch příběhů byl o dívce, která se zabila, protože jí skupinka jiných dívek ve škole šikanovala takovým způsobem, že ona prostě se rozhodla se zastřelit. Tak to je jeden z těch příběhů a ten druhý už přesně, nevím, tam si pamatuju pro změnu zase ten trest. Protože trestem, pokud prohrajete hru nebo pokud se rozhodnete vůbec nehrát a Messenger vás nějakým způsobem potrestá, je, že on se ponoří hluboko do vaší duše, najde váš nejhorší strach a potom vás ten strach nechá prožít. A někteří lidi se z toho zblázní a potom jsou odstraněni z našeho světa, někteří se z toho dokážou zpamatovat, takže se můžou vrátit zpátky ke svému životu, ale rozhodně si budou pamatovat, že nemají ubližovat ostatním lidem a rozhodně nemají je nějakým způsobem zabíjet nebo způsobovat to, že se zabijou sami. Tahle knížka byla vážně skvělá, strašně moc mě bavila, strašně se mi to líbilo. Jediná nevýhoda teda je, že zatím nevyšla u nás česky. Ale pokud nemáte problém si to přečíst anglicky, tak rozhodně vřele doporučuji. Tohle bylo super.
a vlastně ten zvrat na konci, kdy se dozvíte, co vlastně se tam celou dobu děje. No, 4 hvězdičky z 5, fakt skvělá věc, bavilo mě to hodně. Tak, teď bohužel tady budeme mít 2 věci, které nejsou tak skvělé. Takže první jsou Sráči od Richarda Price. Já jsem tuhle tu knížku vlastně dostala do rukou úplně náhodou, zaujalo mě, o čem by to tak jako mělo být. A bohužel tohle je jedna z těch nedočtených, protože tohle byla příšerná a neskutečná nuda. Nebo ne nuda, ono to bylo hodně jako zmateně psaný, že jsem se do toho absolutně nedokázala začíst. Protože Sráči jsou o skupině vlastně ve většině případů už teď bývalých policajtů, ale dřív teda to byla skupina mladých policajtů, kteří se dostali k několika případům, kde vlastně ten viník byl jasně vinen, ale oni to nezvládli dokázat před soudem, takže ten člověk nebyl nikdy potrestán. A vlastně každý z té skupiny policajtů má jednoho takovéhleho sráče, kterého si dál v životě hlídá, ať se pohne kamkoliv a čeká na to, až mu budou moct něco dokázat, aby ho mohli zavřít. A vlastně my začínáme tím, že sledujeme jediného zbývajícího člena téhle skupiny, který je stále ještě policistou, a on se vlastně dostane k vraždě jednoho z těch sráčů. A potom ti sráči začnou postupně umírat a nikdo neví, kdo zatím je, jestli se někdo konečně rozhodl vzít spravedlnost do svých rukou, nebo co se tam teda vlastně děje. A jako zní to zajímavě, zní to vážně zajímavě. Ale vy jste tam vržení do víru děje a lidí a jmen a situací a budoucnost a minulost a současnost a je to všechno tak zmateně napsaný, namíchaný do sebe. Vy nevíte, jestli to zrovna zmíněné jméno bude důležitý, jestli si ho máte pamatovat, nemáte, jestli je to jenom tak zmíněný. Prostě strašně moc faktů nacpaných do sebe a za tu dobu, co jsem to četla, což bylo nějakých těch prvních 100 stránek, nic moc jako děj, jako někdo tam umřel, OK, on si jel popovídat s těma bývalýma kolegama, OK, jako, no, nevím, no. Ten způsob, jakým je to psaný, mě od toho odradil, jinak ta myšlenka je dobrá. Ne, že ne. No a hned další, takže 1 hvězdička z 5. A hned další jsem se teda konečně rozhodla vzdát kroniky Jakuba Vandrovce od Andřeje Pilipiuka. Já už jsem o téhle knížce víc mluvila v posledním, co je nového. Říkala jsem, co to je, o čem to je, a teď vám k tomu neřeknu o nic víc, kromě toho, že jsem se rozhodla, že mě to skutečně nebaví natolik, že prostě v tom nehodlám pokračovat. Tohle jsou vlastně povídky z sci-fi, fantasy, světa. Náš hlavní hrdina je 86-letý exorcista, kterého zavolají vždycky k těm nejtěžším případům a on je vždycky dokáže vyřešit, ačkoliv je to prostě obyčejný vesničan v holinkách, který je permanentně ožralý. Pro mě prostě ta postava byla hodně odpudivá, ta hlavní, a ty příběhy nebyly tak dobře napsané, aby mi to udrželo pozornost. Takže bohužel další nedočtená 1 hvězdička z 5. Tak, teď se dostáváme zase k lepším věcem. Dál jsem teda zkusila Léto na druhý pokus od Morgan Metznové, což je autorka Amy and Roger na cestě? Tak se to jmenuje v češtině? Jo, Amy a Roger na cestě. A tahle ta knížka je o mladé dívce, která se svojí rodinou jede na jejich letní chatu, kde už nebyly několik let, dřív tam trávili každé léto, vždycky tam lítali celý 3 měsíce, ona, její sourozenci, její rodiče hezky v chatě, ale teď už tam několik let nebyli a vrací se tam proto, že její otec umírá na rakovinu a chce prožít poslední léto s rodinou v místě, kde vždycky byli velice šťastní. Ona se tam za žádnou cenu vrátit nechce, protože naposledy, když odsud odjížděla, tak tam něco provedla lidem, vlastně, se kterými se tam vždycky v létě bavila, a nechce čelit tomu, co tam udělala, protože od toho úplně utekla a nijak zvlášť to neřešila za posledních, já nevím, 5 let třeba. Takže je to takové prostě konfliktní už od začátku, takže tam vlastně dojedou, ona zjistí, že ti její kamarádi tam pořád jsou, že dokonce ten chlapec, se kterým tam tehdy ve 12 letech chodila, se tam nastěhoval, ačkoliv že tam taky jezdil jenom na léto. No a teď vlastně má před sebou nějaké 3 měsíce, kdy zaprvé teda se musí věnovat tomu otci a užít si každou minutu s ním, protože
on umírá a na druhou stranu se musí pokusit nějak vyžehlit to, co tam tehdy provedla a pokusit se prostě napravit vztahy s těma lidma tam, protože momentálně ji všichni docela slušně nesnáší. Jediný, jako, tahle knížka byla dobrá, taková letní, odpočinková, sice docela těžší téma a je fakt, že tou nemocí a tím umíráním se to tam hodně prolíná s tím příběhem, takže pokud nemáte rádi lehce depresivní knížky, tak tohle bych asi nečetla, protože na jednu stranu je to lehká YA romantická letní slaďárna a na druhou stranu je to otázka toho, jak si užít poslední chvíle s milovanou osobou, než umře. Vyberte si. Mně se tahle knížka dost líbila, je fakt, že byla taková jako hodně rozvláštná. Ona je docela dlouhá, má to nějakých 406 stránek, což na YA letní contemporary je hodně. Ale zase jako ne, že by se to četlo špatně, jenom prostě takový jako hodně pozvolný, uvolněný to léto, že jo, tam tak jako hezky ospale prostě pokračuje. Co se mi zdálo takový hodně hloupý, byl ten ústřední konflikt, proč ona se bála tam vrátit, protože já vám to nechci prozradit, protože kdybyste to vážně chtěli číst, tak jako tohle je tam docela důležitý, ale zase je to tak stupidní, že nevím, jestli to úplně má smysl tajit. No prostě jde tam o to, jak ukončila vztah s tím svým přítelem, se kterým tam ve 12 letech pár týdnů chodili. Takže je to určitě strašně jako vážná záležitost, která úplně všem zbortí svět, že jo. Jako je vám to jasný, o co tam jde. Je fakt, že je to zajímavě napsaný tím, že nevíte, co se teda stalo. Je v tu chvíli, kdy jsem se dozvěděla, co se teda stalo, jsem se tak jako vážně. Ale jo, i tak přece jenom tam bylo to napětí toho, že to nevíte a zjišťujete postupně. A bylo to moc hezky napsaný v tom ohledu vlastně užívání si času, umírání, postavení se tomu, že jo, diagnóza a takovýmhle věcem. A jako je divný říct, že to bylo moc hezky popsaný, ale bylo moc hezky popsaný, jak ten táta postupně prostě se zhoršuje a umírá. A tak jako, že to bylo dobře, realisticky, chápete, ne jako, že by se mi to nějak extra líbilo, ale bylo to dobře napsaný. A celkově tahle knížka se mi líbá, ten konec to hodně vylepšil. Je fakt, že jsem na jednu stranu si hodně jako užívala ty letní oddychové části a na druhou stranu mě mnohem víc zajímalo to vážnější téma. Takže to bylo fakt takový jako napůl, že úplně nevím, kam bych to přesně zařadila jako žánrově, ale tahle dostala 4 hvězdičky z 5. Potom tady máme jednu lahůdku a to je nový Backman samozřejmě, Frederick Backman a My proti vám. Pokračování Medvědína, já myslím, že všichni zaznamenali, že tahle knížka teď vyšla a já jsem si pro ní musela hned běžet, protože nový Backman. A rozhodně jsem nelitovala, protože tahle knížka je úžasná. A musím říct, teda přímo navazuje na Medvědín, takže nechci moc prozrazovat, co se tam děje, co se tam řeší za problémy, protože, že jo. Ale je to prostě téma zase pospolitosti malého města, toho, jak se lidi dokážou spojit a bojovat společně za něco, na čem jim prostě záleží. Ať je to pro vás třeba sebehloupější věc, ale pokud jim na tom záleží, tak vážně dokážou se za to rvát a dokážou prostě najít v sobě tu sílu a spojit se a pomáhat si. A já jsem u téhle knížky brečela tolikrát. To bylo prostě, tahle knížka mě naprosto psychicky rozebrala. Já jsem z ní byla úplně hotová. Jednu chvíli jsem dokonce jako měla vážně chuť zapnout kameru a ubrečená vám tady začít vykládat, jak silný knížky dokážou být, protože tahle mě vážně zase úplně, ale úplně dostala. A jakože já, teď jsem chtěla říct, že nebrečím u knížek často, ale když ten táta umřel v té předchozí, tak jsem taky brečela, takže asi to není úplně pravda. Ale jako takhle snadno, prostě, že bych v průběhu knížky několikrát se rozbrečela tím způsobem, že nevidím na stránky, to se mi jako fakt nestává. A u téhle fakt
průběžně prostě. Každou chvíli tam hodil něco, co mě úplně dostalo. Já jako na to, že se nestarám o hokej, tak tady jsem jim úplně fandila a chtěla jsem prostě, aby vyhráli, aby to bylo super a fakt jsem do toho byla zažraná a pak zase stalo něco dojemného, takže zase jsem prostě začala řvát, že jo, a fakt jako prostě Bachmann je úžasný. Jestli nečtete Bachmanna, tak děláte velikou chybu. Víc k tomu nechci říkat, protože nechci nic prozrazovat, ale prostě 5 hvězdiček z 5, dala bych jí 20 hvězdiček z 5, kdybych mohla, protože... úžasné. Prostě úžasné. Tak, dál tady mám recenzní vítěz výjimečně. A to je Mezopotámies od Lukáše Vavřečky. Tuhle tu knížku mi poslala přímo Epocha, na popud teda Lukáše. A asi bych měla říct, o čem to je. Mezopotámies je o budoucnosti, ale je to teda rozhodně dystopie, protože v tomhle tom našem budoucím světě se lidi rozhodli vzdát veškerých moderních technologií, veškeré elektřiny dokonce. A všeho prostě nového a rozhodli se vrátit do světa páry. A ne, že by se tak úplně všichni dobrovolně rozhodli, prostě to bylo rozhodnuto. A tudíž vlastně se lidstvo stáhlo do obrovitánského kruhového města, které pojmenovali Mezopotámies. Vlastně na území, kde teda dřív bývala Mezopotámie. A už to samo město je velice zvláštní a my v něm vlastně sledujeme hlavního hrdinu Noama, který je ve své době takzvaným hackerem, což neznamená úplně přesně to, co by to znamenalo u nás. On vlastně si doma na černo vytváří různá jednodušší elektronická zařízení. My vlastně se s ním setkáváme ve chvíli, kdy zrovna vyrábí dva telegrafy, aby se lidi mohli mezi sebou dorozumívat jinak než tím, že si napíšou dopis. A tohle to vlastně je naprosto ilegální, on ty věci prodává na černo a jeho hlavní jakoby normální živnost je hodinář. My se s ním teda setkáme zrovna, když dokončuje druhý z těch telegrafů, aby teda se ty zařízení mohly mezi sebou dorozumívat, má je připravené k prodeji a najednou dostane zprávu, že ho místní policie odhalila, takže se musí zbalit, utéct a dostává se do šíleného víru událostí, kde vlastně zjišťuje, jak to s celou jeho společností je, jak vlastně, co se stalo s vládou, co se stalo úplně vlastně s tou původní myšlenkou toho světa a přidá se prostě k rebelům, kteří se rozhodnou s tím něco udělat. Tak jako to tak u běžných dystopií bývá, že jo. Tahle knížka byla rozhodně zajímavá, ta myšlenka mě hodně zaujala tím, že je to steampunk, tak prostě jako už to jsou body k dobru, že jo. Ale i vlastně ten příběh, to, jak to bylo psané, se mi hodně líbilo. Ta myšlenka toho kulatého města je taková hodně zvláštní. A já teda si nejsem úplně přesně jistá, že jsem pochopila, jak to funguje. Protože oni vlastně tam mluvili o tom, že hlavní bulváry, což vlastně jsou od středu vedoucí ulice, jsou teda takzvané hodiny, ale potom jsou tam i ulice jako minuty a vteřiny. A jako upřímně ty vteřiny mi přijdou, že by byly už jako hodně, hodně tenoučký uličky a že by to bylo hodně nasekaný, takže nevím, co přesně ty vteřiny tam měly znamenat. A potom samozřejmě jsou tam ještě soustředné kruhy, které nějak nebyly úplně... Protože tady na té mapě ty vlastně soustředné kruhy jsou železnice, které vlastně jdou pořád do kolečka, do kolečka, do kolečka jedním směrem. A tím pádem ten nejvíc vnější, ten největší okruh je Hammurabiho okruh, potom je tam Davidův okruh a potom je ten nejmenší Šalamounův okruh. Ale předpokládám, že ty ulice musí být dělené i nějak jako jinak, že jo, než jenom vodorovně a potom třema obrovskýma okruhama železnice. A to už tam teda moc řečeno nebylo, takže v tom jsem se trošku neorientovala. A abych pravdu řekla, tak ta mapa mi moc nepomohla, ale i tak je to moc hezká mapa.
Nicméně, příběhově je to teda zajímavá myšlenka, je to dobře psaný, je to napínavý, čtivý, zábavný. A já myslím, že tomu nemám moc co vytknout. Upřímně, abych jako pravdu řekla, tak já, když jsem tuhle knížku četla, tak jsem neměla moc na ní klid, nemohla jsem se tak úplně 100% na ní soustředit, takže hádám, že by tam asi hodně věcí uniklo. Ale to, co jsem z toho pochytila, mě bavilo. Ale zase na druhou stranu to nebylo nic jako úplně úžasného, nic naprosto, z čeho by byla unešená a páv a tak. Takže nakonec dostala průměrné hodnocení 3 hvězdičky z 5. A jako můžu jí doporučit, rozhodně na to, že je to český autor, mi to přijde jako hodně kvalitně napsaná věc. Tak. Potom. Vlastně ve chvíli, kdy tuhle knížku jsem dočetla, Mezopotámis, tak mi zrovna přišel balíček, na který jsem čekala už tak asi půl roku. Ne, že bych ho měla objednaný půl roku, ale věděla jsem, že tahle knížka vyjde už strašně dlouhou dobu dopředu a pořád nevycházela a potom vyšla a já jsem ji sice měla před objednanou z Book Depository, ale stejně to samozřejmě ještě další týden trvalo, takže potom konečně dorazila. A já už jenom ve chvíli, kdy jsem otevřela ten balíček, jsem z ní byla úplně hotová. A když jsem si ji přečetla, tak jsem z ní byla ještě hotovější. Protože je to knížka od Henka Greena. Jmenuje se An Absolutely Remarkable Thing. Vypadá takhle. Je nádherná, je úžasná, je šílená, je skvělá. A Hank Green, kdybyste to čirou náhodou nevěděli, je bratr Johna Greena. Johna Greena, toho, který napsal Hvězdy nám nepřáli a všechny ostatní věci. A Hank se konečně, po mnoha letech, kdy mu neustále lidi říkali, že by měl něco napsat, rozhodl, že konečně něco napíše. A lidi, já vám musím říct, že on píše líp než jeho bratr. Což jako se dalo tak trošku čekat, protože tohle je úplně jiný žánr, než obvykle píše John, takže je to takový jako mě blížší téma, ale stejně prostě já Johnovy knížky mám moc ráda. Nic proti Johnovým knížkám, ale tohle bylo úžasný. No, takže bych vám mohla říct, o čem to je. An Absolutely Remarkable Thing, neboli naprosto pozoruhodná věc, je o mladé ženě April May se jmenuje, což mimochodem, pokud byste to čírou náhodou nevěděli, znamená duben, květen. Ale je to jméno April May. A April jde takhle jednou v noci ve 3 ráno domů z práce. A na ulici narazí na obrovskou kovovou sochu ve tvaru obřího robota v brnění. A nejdřív jenom tak kolem ní projde, protože žije v New Yorku a je zvyklá na různé šílené umělecké instalace a tak. Ale potom se zarazí, protože ona sama je grafická designérka a tudíž by jí tyhle věci měly aspoň trošku zajímat, že jo? Takže se zarazí, vrátí se zpátky, začne si tu sochu víc prohlížet a zjistí, že je naprosto pozoruhodná. Takže zavolá svého kamaráda, který tam teda ve 3 ráno za ní dojede s vybavením na natáčení a ona natočí video, vlastně rozhovor s touhle s tou sochou, kdy si tam z ní dělá srandu, pojmenuje ho Karl a začne tam s ním rozhovor o tom, co tam tak dělá na té ulici a Karl se s námi nechce bavit, hi. A tohle z toho video teda ten její kamarád zveřejní na svůj YouTube kanál a do rána je z toho videa absolutní hit, protože Karl, neboli stejná socha, jako byla v New Yorku, se objevila na nějakých, já nevím, 80 různých místech po celém světě. Nikdo neví, jak se tam dostali, nikdo neví, kdo je tam dal, proč tam jsou, co to je. A když je lidi začnou víc zkoumat, tak zjišťují, že tyhle ty sochy možná nejsou tak úplně jenom sochy a hlavně, že možná nejsou tak úplně z naší planety Země, protože materiál a vlastnosti, které mají, nejsou úplně jako běžné a dosažitelné našima technologiema. Takže se začne spekulovat o tom, co tady Karlové dělají, co to znamená, proč tam jsou, co se děje. Mezitím se začnou objevovat další záhady, které se nějakým způsobem Karlu týkají a vlastně tenhle román napůl se soustředí na to, co teda tam ten Karl dělá, o co mu jde, co se děje.
A napůl na to, že vlastně April May se stala přes noc, doslova přes noc, slavnou. A ona se rozhodne tuhle slávu nějakým způsobem využít, rozhodne se teda v tom pokračovat, takže si založí Twitter, založí si Instagram, začne prostě se nějakým způsobem projevovat na veřejnosti, natáčí další a další videa. A my sledujeme, co s ní tahle sláva vlastně moderní doby dělá. Jak to ovlivní její osobnost, jak to ovlivní vztahy s jejími přáteli, jak to ovlivní vztahy s novýma lidma, který potká. A tahle knížka je naprosto skvělá. Jako napůl je to sci-fi, napůl je to psychologický rozbor postavy a je to prostě úplně úžasný. Navíc tím, že tam máte to tajemství toho, co se vlastně děje, tak prostě prostě potřebujete číst dál, potřebujete zjistit, co se stane a jediný, co týhle knížce musím vytknout, je, že Hank ji nechal s otevřeným koncem, protože píše druhý díl. Což jako je fajn, že píše druhý díl, ale otevřený konce já naprosto nesnáším, protože teď nevím, co se stalo, že jo? Protože jsem si myslela, že vím, co se stalo a potom poslední asi tak jako odstavec té knížky mi úplně nabořil moji představu a já teď nevím a budu muset čekat dalších, nevím, kolik měsíců, možná dokonce let, než vyjde další díl. Takže pokud jste opravdu velcí Hankovi fanoušci nebo vám nevadí číst anglicky, tak vřele doporučuji si tuhle knížku koupit okamžitě a střel bytě. Protože zatím nevím o tom, že by se nějaké české vydavatelství na ní chystalo. Doufám, že se jí chytnou, protože tím, že je to Johnův bratr a tím, že se z ní okamžitě stal bestseller, tak jako by to asi mělo zaujmout lidi a mělo by to lidi dostatečně přitáhnout, i když třeba Hanka a Hankovu tvorbu doteďka neznali, protože Hank je zaměřený spíš na vědu, na naučná videa, na různé další projekty, píše písničky, má svou kapelu a spousta dalších projektů, že jo, prostě celý Vlogbrothers jsou s tímhle s tím propojeni. Takže teď konečně jsem si od něj přečetla knížku. A musím říct, že byla úžasná. V rámci teda taky téhle z té knížky, 5 hvězdiček z 5, jen tak mimochodem, samozřejmě. V rámci téhle z té knížky, protože se všichni strašně dlouho těšili na to, až tohle to vyjde a už tak nějak jsme věděli anotaci a o co tam půjde a potom postupně byly zveřejňovány různé další promo věci, takže třeba obálka, že jo. Takže jsme věděli, jak bude Karl tak zhruba vypadat. A nějací fanoušci vytvořili ještě strašně dlouho před vydáním knížky stránku thecarlsarecoming.com a tam vytvořili mapu světa a vlastně malou vystřihovánku, kterou si můžete stáhnout v PDF-ku, můžete si ji vytisknout, můžete si ji vystříhat a slepit a vytvoříte si vlastního Karla. A potom vlastně požádali lidi, kteří chtějí samozřejmě, aby si Karla vystříhli, slepili a nafotili, nějakým způsobem klidně i upravili, nemusí být jenom takhle bílý, ale nafotili na různých místech, v různých situacích a potom posílali ty fotky s tím, kde ta fotka byla pořízená. Takže teď momentálně je tam mapa nějakých asi zhruba 150 Karlů po celém světě a mně to přijde naprosto úžasný, protože hodně velkou myšlenkou v Absolutely Remarkable Thing je vlastně lidství a spolupráce lidí a napříč vlastně celou planetou. To, že jsme propojení, že všichni prostě musíme nějakým způsobem spolupracovat a žít a fungovat, protože jinak to prostě takhle dál nepůjde. Takže myšlenka toho, že oni vytvořili fanouškovskou stránku, kde vlastně lidi na celém světě se zapojili a vyfotili věci a tak, je prostě úplně skvělá. A to je přesně to, co miluju na celém Vlogbrothers, protože vedle toho vznikají tyhle stupidní projekty, které jsou tak úžasný a tak posilují tu komunitu, že jako já vždycky jsem z toho úplně nadšená. Tady jsem si samozřejmě musela udělat vlastního Karla, nafotila jsem ho, poslala jsem ho tam, takže už máme Karla i v Praze. Kdybyste se jako chtěli přidat a mohli ho třeba vzít někam na cesty, tak by to rozhodně bylo fajn.
A při té příležitosti vám teda rovnou ukážu jednu věc, kterou jsem měla ukázat, co je nového, ale neukázala jsem, protože jsem na to zapomněla. A protože to nejsou knížky, že jo? Já jsem si prostě rozhodla udělat radost, protože prostě, že jo, jednou za čas si člověk musí udělat radost. A už teda nějakou dobu zpátky jsem se rozhodla, že si koupím něco z dftba.com, což je internetový obchod pro různé tvůrce, který právě vytvořili a zaštiťují bratři Greenové. A já jsem si odsud nikdy nic vlastně neobjednávala, všechno, co z DFTBA mám, je díky Project for Awesome, což je charitativní akce, která se koná každý rok a která je hodně spojená s tím, co oni tam prodávají, takže když na tu akci přispějete, tak si tam potom můžete vybrat nějakou odměnu a většinou to bývají věci, které běžně prodávají. Nebo exkluzivní věci, které právě běžně neprodávají, že? Tak různě. No, ale nikdy jsem si nic přímo od nich nekoupila. A teďkon jsem se teda podívala na ty stránky a říkala jsem si, nevím, jestli tričko, nebo plakát, nebo hrneček. Hrneček by to možná z Ameriky nepřežil, protože sídlí v Montaně, takže je to docela sakra daleko. No a potom jsem tam ve slevě uviděla jednu úžasnou věc a řekla jsem si, že to musím mít. Takže jsem si je prostě koupila. A to jsou bobbleheads, neboli z ty postavičky. Postavičky s hýbacíma hlavičkama. A to je malý John a malý Hank. Malýho Hanka skoro nevidíte, protože je na sluníčku. A jako mi přijdou neskutečně rozkošný a úžasný a skvělý. A přišli v úžasný krabici, kterou mám nahoře a teď tam pro ní nepolezu. Kde vlastně z každé strany jsou informace o každém z těch bratrů, takový jako, že kolik kousků pici sněd John za celý život, protože víme všichni, že John je velký fanoušek pici, a kolik kondogů snědl Hank, protože je velký fanoušek kondogů, a zezadu vlastně na té krabici jsou ta jejich pozadí, před kterýma běžně natáčí, takže si můžete tyhle ty postavičky dát před to pozadí a dělat, že je máte přímo v tom studiu. A je tam prostě všechno možné, co nějakým způsobem souvisí s Vlogbrothers. A jako já vím, že většinu z vás tohle to nebude zajímat, protože nejste nerdfighteri. Já jsem nerdfighter, takže jestli tady nějaké další mám, tak mi to napište dolů do komentářů, ať vím, že nejsem sama, protože já vždycky, když se začnu o tom s někým bavit, kdo to nezná, tak mám problém mu to vysvětlit, protože je to obrovitánská komunita různě propojených a nepropojených věcí, který jako je fakt těžký nějak jednotně vysvětlit. A zase na druhou stranu prostě nechci, aby od ty lidi přišli, že? No což to je jedno. Takže An Absolutely Remarkable Thing, 5 hvězdiček z 5, úžasná věc, přečtěte si ji. Jestli u nás vyjde, rozhodně si ji přečtěte. Jestli si ji dokážete přečíst v angličtině, hned se do toho puste. Tak. A máme tady poslední 2 až 3 až 4. No, nebudeme to počítat. Takže dál tady mám, protože už jsem dlouho nečetla žádného Gardnera, tak Earl Stanley Gardner, a to je Případ zatouleného manžela, a potom ještě jeden navíc, což jsem původně jako úplně nechápala, a potom se ukázalo, že posledních, já nevím, snad 25 stránek je krátká povídka, která taky má jako hlavního hrdinu Perryho Masona, a ta se jmenuje Případ vzteklého svědka. A je to fakt jako kratičký, jenom pár stránek, takový pidí případ. Takže, a Případ zatouleného manžela, musím říct, že je po dlouhé době zase jeden z Masonů, který se mi absolutně nelíbil. Přišlo mi to strašně zbytečně zmatený a překomplikovaný, protože vlastně my se k tomu dostáváme tak, že slečna přijde požádat o pomoc pro svoji kamarádku, protože tahle kamarádka odjela hledat štěstí někam dopryč, jela stopem a vlastně našli jí za volantem kradeného auta, které ona tvrdí, že neřídila, že ho řídil nějaký muž, a teď my se nějakým způsobem vydáváme po stopách toho muže a dostáváme se k nějakému filmovému producentovi a potom k nějakému muži, který vlastně nějakou ženu zase z úplně jiného města oluzuje o peníze a tvrdí, že je v kontaktu s jejím manželem, ale ten manžel není její manžel, protože je to někdo úplně jiný. No,
prostě tak zbytečně překombinovaný. Jako já fakt mám mnohem radši, když je tam jedna vražda, čtyři svědci a teď jako se musíte díky malým stopám rozhodnout, kdo to byl. Než tyhle ty jako fakt věci, které vy nemáte šanci odhadnout, protože tam nemáte dost informací za celou dobu a musíte počkat, až vám to ten autor celý vysvětlí, jak to bylo myšlený. A jako tenhle se mi tak úplně nelíbil. Na druhou stranu případ takového svědka byl fajn, taková jednohubka, ale zábavná, dobře napsaná, takže Zatulání manžel dostal 2 hvězdičky z 5 a Vzteklý svědek 3. Tak. A poslední z přečtených knížek. Tady mám druhý díl Messenger of Fear a to je The Tattooed Heart, neboli Tetované srdce. A tohle je teda druhý díl od Michaela Granta. A tahle knížka byla stejně skvělá, ne-li ještě lepší než ten první díl. My vlastně tady pokračujeme přesně tam, kde jsme v prvním díle skončili, takže v tomhle už vlastně víme, co se děje, víme, o co tam šlo na začátku a můžeme teda pokračovat v misi toho, že teda Mara se učí, jak být poslem strachu. Takže sledujeme další dva hlavní případy, plus potom jsou tam ještě trošku vedlejší příběhové linky, ale ty hlavní jsou tam dva. Jedno je slečna, která vlastně, když ji potkáme, tak je fetička, která se zrovna předávkovala a je úplně prostě vychrtlá, zničená, nemocná. Je to prostitutka, že jo, a jako nic moc dobrého a Mara vlastně v tu chvíli, když ji tam vidí, tak ji hodně odsuzuje, ale potom tím, že se dostáváme hloubš a hloubš do jejího života, tak zjišťujeme, že ona skutečně byla okolnostma donucená skončit takhle, že to fakt jako nebylo, že by ona byla naprosto šílený člověk, který k tomuhle směřoval, ale lidi se k ní zachovali takým způsobem, že prostě skončila takhle. A my se vrátíme k těm lidem a potrestáme je. A druhý případ byl vlastně trošičku ne tak úplně stoprocentně smysluplný, ale jako ono to tam bylo nějakým způsobem vysvětlené, kdy vlastně my se k tomu případu dostáváme tím, že někde, a teď nevím, kde přesně, mám pocit, že někde na Blízkém východě zastřelili nějací radikálové mladého chlapce a my se od něj dostáváme až někam do Ameriky, kde rasistický kluk na střední škole šikanuje nějakou muslimku. A tak nějak vlastně řetězcem událostí se to prostě dostane až k tomu, že vlastně to vedlo k zastřelení toho mladého kluka, ale my vlastně se soustředíme na tohle šikanujícího rasistu, kluka úplně, který tam řádí jak černá ruka a vlastně potrestáme nakonec jeho. Mně se strašně líbí, že vlastně my tam máme ten svět poslů, který je úplně mimo náš svět a funguje to tam jako tak zvláštně a sledujeme vlastně, jak to všechno jde, jak to dělají, jak to funguje, jak zařídí to, že se vrací v čase, že můžou posouvat tu linku tam a zpátky, jak zrovna potřebují, jak přeskakují z místa na místo. A potom tam máme ty samotné případy, kdy vlastně se vracíme do té minulosti, poznáváme ty lidi, zjišťujeme, co se jim stalo a proč se to stalo a kdo za to mohl. A vlastně tyhle ty různé části jsou psané pořád tím samým stylem, ale přijde mi, že jsou hodně odlišné a strašně moc se mi líbí, jak právě tohle on dokáže úplně lusknutím prstů vás dostat z toho světa toho, co vlastně vyšetřujeme, do toho světa té samotné Mary a toho, co ona poznává a jak se učí. Mně se tohle neskutečně líbilo. Možná fakt ještě víc než ta první, i na Goodreads je tahle hodnocená ještě o něco líp. Ale prostě obě dvě jsou skvělý. Já tuhle sérii vážně vřele doporučuju. Každý, kdo nemá problém si ji přečíst, tak jako je super. Je fakt, že jsou tam ty věci, oni to tady i píšou, varování zezadu, že obsahuje krutost a násilí a já musím s tímhle s tím souhlasit, pokud máte slabý žaludek, tak možná se téhle knížce nebo téhle sérii vyhněte, protože přece jenom některé ty tresty a věci, co se tam dějou, jsou hodně detailně popisovaný. Řekněme to tak. Takže to jsou 4 hvězdičky z 5, zase další skvělá věc. A jsem strašně ráda, že jsem tyhle knížky v podstatě úplně náhodou objevila, protože já jsem v životě o nich neslyšela nikoho mluvit.
a úplně náhodou jsem je objevila a teď mi budou zdobit knihovnu, protože jsou spolu ještě, když jsou vlastně vedle sebe, tak jsou tak strašně krásný. A navíc jsou dobrý, což je ještě prostě bonus, že jo? Protože nejenom, že jsou hezký zvenčí, ale taky zevnitř prostě. Ha. No, takže to jsou všechny knížky, které jsem přečetla nebo nedočetla za poslední měsíc. A ještě jsem teda chtěla jenom rychle zmínit knížku, kterou mám momentálně rozečtenou, protože je krásná a zatím je skvělá. A já si myslím, že se zaslouží zmínku už teď, ačkoliv o ní samozřejmě budu mluvit, co je nového a budu o ní mluvit v dalším knižním povídání a budu o ní ještě navíc točit recenzi, ale prostě i tak ji chci jenom tak jako rychle zmínit, protože je to knížka Věžba od Chloe Benjaminové. Já jsem tuhle tu knížku dostala vlastně jako recenzní výtisk od Arga ještě před vydáním, ale bohužel jsem to nestihla, protože dneska ta knížka vychází. Což vůbec není problém, protože teď můžete jít a rovnou si ji koupit, protože je dobrá, je fakt skvělá a je strašně mě baví. A tohle je vlastně o čtyřech sourozencích žijících v New Yorku vlastně někdy v 60. letech a tihle čtyři sourozenci se jednoho dne rozhodnou, že zajdou za věštkyní, která jim dokáže říct, kdy přesně, ve který den, ve který rok zemřou. A je to vlastně potom sledování jejich jednotlivých životů a toho, jak se s tou věžbou vypořádají a jak to ovlivní jejich život a jejich chování, jestli ví, že mají hodně času, že se dožijí vysokého věku nebo naopak, že zemřou mladí. Já jsem zhruba v půlce téhle z té knížky a momentálně jeden z těch sourozenců, kterému bylo předpovězeno, že zemře mladý, tak skutečně mladý zemřel. A teď sledujeme vlastně tu druhou nejmladší sestru, která by taky druhá nejmladší měla zemřít. A jsem zvědavá, jestli se další věžba vyplní, nebo jestli to je prostě jenom něco, co si třeba sugerovali. Nicméně, tahle knížka je skvělá. Mně se strašně líbí ten styl, jakým je vyprávěná, strašně se mi líbí to, že vlastně sledujeme ty jednotlivé sourozence, ale zároveň, protože ti sourozenci stejně se spolu tak nějak jako občas baví, že jo, tak jako nakoukneme i do životů těch ostatních, obzvlášť když se setkají třeba doma na svátky. A postupně si prostě děláme obrázek o tom, jak oni žijí, ale vlastně v každé části té knížky, kdy sledujeme jednoho z těch sourozenců, se různě vracíme napříč tím jeho životem a sledujeme, jak se ten život vyvíjel a jak je ta věžba ovlivnila. A prostě je to skvělý. Nehledě na to, že ta doba, ve které je to psané, což je naše nedávná minulost, je hodně zajímavá. My tam vlastně se dvěma těma sourozencema se dostaneme do San Franciska v době, kdy zaprvé se tam hodně vlastně řešilo LGBT, gayové se tam hodně sjížděli, protestovali a bojovali za svá práva a zároveň se v té době taky začne šířit AIDS, ale v té době ještě neví, co to je, takže tomu říkají rakovina gayů a prostě tyhle všechny historické události jsou do tohle z toho nádherně zapletený, že vlastně ani nevnímáte to, že se dozvídáte něco z historie. Což je přesně ten způsob, jaký úplně miluju. A navíc vlastně naši hlavní hrdinové jsou židovská rodina, takže tam ještě máte i tenhle ten aspekt kulturní a prostě je to skvělý. Já kdybych mohla jako si sednout a číst, tak to mám fakt přečtený za den, ačkoliv to má nějakých 350 stránek zhruba. Protože tohle je fakt přesně ten typ knížky, kterou já miluju. Ale bohužel jsem ještě neměla tu příležitost, takže se těším, až teď konečně budu mít čas to pořádně dočíst. A potom vám o tom povím ještě něco víc a uvidíme, co se dozvím v druhé půlce. Takže tak, to je poslední věc, o které jsem tady chtěla mluvit, taková bonusovka tentokrát. A to je teda všechno. Vy mi řekněte dole v komentářích, jestli máte rádi Bachmana, jestli jste četli My proti vám a co jste na to říkali. Jestli jste součástí komunity Nerdfighterů, protože já jsem a jako rozhodně bych byla ráda, kdybyste byli taky, ale těžko vás do toho nějakým způsobem teďko navezu, když prostě to je obrovská skupina s obrovskou historií a neskutečným množstvím vnitřních, tajných, soukromých vtipů a různých věcí, které prostě nepochopíte, pokud se nevrátíte úplně na začátek a nezačnete sledovat všechno, co se v té skupině kdy stalo. Což už touhle dobou je jako
11 let zpátky, takže by to asi zabralo hodně dlouhou dobu. Jestli jste četli Mezopotamis, tak mi řekněte, co si o tom, jste si o tom mysleli, nebo jestli se na ní chystáte a jestli se chystáte na věžbu, protože ta je vážně skvělá. A to už je teda vážně všechno. Já myslím, že už jsem se tady vykecávala dost dlouho, takže dolů do komentářů mi napište, co budete chtít, já se to vždycky strašně ráda přečtu a teď už se mějte krásně a ahoj.